to krásná adventura, jak můžete vidět. Bude se tam i zvracet a já vám dám do popisku, teda v popisku bude přesněji odkaz na hru. Máte určitý časový období, do kdy si to můžete klejvnout, aby vám ta hra zůstala. Jediný upozornění, co vám dám, tak pokud půjdete na Maserovu pivku, tam jsou informace, anebo můžete přímo tady pod videem kliknout na ten odkaz. Hra není do Steamu, je normálně, že ji stáhnete do počítače, rozbalíte a pustíte. Nebojte se, je to všechno legálně a přemýšlím, že bych chtěl, že z toho udělám stream. Nevím, kam se samozřejmě zase ve hře dostanu, teďka vám to pustím a nebudu kecat, jo? No pojď. Vidíte si v opilce. Tak a tohle by asi tak stačilo. Doufám, že se vám informačka líbila. Nezapomeňte se podívat i na další streamy nebo tak a napsat komentáře. Pro mě jsou důležitý. Chci vědět váš názor.